Čau kamarádi, tak vás vítám u dalšího videa a tentokrát doděláme teda ten první řádný termín z roku 2022. Takže, co máme ve 12? Ve 12 máme vypočítat velikost úhlu alfa. No, tak jak na to půjdeme? Takže první věc, já si myslím, že tenhle ten úhel bude 60 stupňů, protože tyhle ty dva úhly, jo, to jsou vrcholové úhly, takže mají stejnou velikost. Tak, dál si myslím asi, že dokážu dopočítat tenhle ten úhel, protože tyhle ty dva mi dávají dohromady 180 stupňů. Takže nějakých 180 stupňů minus 132 stupňů by mohlo být 48 stupňů. Tak, pak využiju toho trouhelníku, takže dokážu dopočítat asi velikost tohohle úhlu, protože vím, že součet vnitřních úhlů v trouhelníku je 180 stupňů, takže do 180 stupňů mi chybí kolik? 60 plus 48 je 108 stupňů. No a do 180 mi teda chybí 72 stupňů. No a potom zase vím, že tyhle ty všechny tři úhly dohromady mi musí dát 180 stupňů. Takže tím pádem z toho už hezky vidím, že když tenhle je alfa, tenhle 3 alfa, tak 4 alfa... My musí dát dohromady kolik. No, 180 minus 72, to znamená, to je těch 108 stupňů. Když to vydělíme čtyřma, tak alfa je nějakých 27 stupňů. Tak, mrkneme se, jestli tam máme takovou možnost. Jo, máme, takže za B. Tak jo, dva body v kapse a jdeme dál. Jdeme se mrknout na třináctku. Takže máme tady nějaký papír tvaru kruhu se středem S a poloměrem 10 cm. A ten byl rozstříhán na pět schodných výsečí podle toho obrázku. A máme vypočítat, jaký je obvod jedné výseče. Tak jo, takže to si myslím, že bude tak jednoduchý, protože když znám poloměr toho kruhu, to znamená, to znám tuhle tu vzdálenost. Ta je 10 cm. Tím pádem ta výseč, tak u ní znám taky tenhle rozměr, to je taky 10 cm, a tenhle rozměr je taky 10 cm. No, a tím pádem už mi zbývá vypočítat jenom vlastně délku tohohle toho obloučku. No, délka toho obloučku, to je vlastně tahle ta část. To je nějaká pětina obvodu toho celého kruhu, jestli dobře počítám. No takže vypočítáme si obvod kruhu a když ho vydělíme pěti, tak máme délku toho obloučku. Tak jo, takže obvod kruhu teda vypočítáme jako 2πr, no a pak jsme říkali, že to vydělíme pěti a tím pádem bude mít délku toho obloučku. Takže když si tam dosadíme, tak tam bude 2 x 3,14 x poloměr je 10 děleno 5. Tak tady si myslím, že si můžu něco zkrátit asi, Desítku a pětku, tím pádem tady mi zbyde dvojka a budu tam mít 2x3,14x2. 2x3,14 je 6,28, já si to napíšu, než to zapomenu, a to mám ještě vynásobit dvěma. A 6,28x2 bude nějakých 12,56 cm. To znamená, vím, že tohleto, tenhle oblouček, má délku 12,56 cm. Tím pádem obvod celé té jedné výseče je jednoduchý, to je 10 cm plus 10 cm plus těch 12,56 cm. No a to mi dá dohromady nějakých 32,56 cm. A tady ještě, že výsledek mám zaokrouhlit na celé centimetry, takže to zaokrouhlíme na nějakých 33 cm. To znamená za D. Tak jo, další dva body v kapse a můžu jít dál. Takže mrkneme na 14. Takže máme tady nějaký graf a výchozí text. Takže v soutěži mohli jednotliví soutěžící dosáhnout výsledků 0 bodů, 1 bod nebo 2 body. Graf znázorně rozdělení soutěžících podle výsledků. Po jednom bodu získalo 30 soutěžících, po dvou bodech 10% všech soutěžících. Soutěžících, kteří získali po jednom bodu, bylo dvakrát více než soutěžících bez bodu. A máme vypočítat, jaký je aritmetický průměr výsledků všech soutěžících. Tak jo, takže jeden bod získalo 30 soutěžících, takže to už tady máme. No, teďka víme, že soutěžících, kteří získali po jednom bodu, bylo dvakrát více než soutěžících bez bodu. To znamená, soutěžících bez bodu bylo. 15, jo, protože byla jich vlastně polovička. Tak, co dále z tohohle dokážeme vykoukat? No, tak teď už vidím, že když bylo 10% soutěžících, kteří získali 2 body, tak ty, co získali 1 bod a 0 bodů, těch 45 soutěžících, je 90%. Takže když vím, že 45 soutěžících je 90%, tak těch 10% soutěžících, kteří získali ty dva body, je nějakých 9x méně. Takže 45 děleno 9, což je 5. Takže už vím, že vlastně 5 soutěžících získalo dva body. No a teď už si myslím, že to mám asi dopočítaný, protože už vím, všechny počty soutěžících, co získaly 0 bodů, 1 bod i 2 body. A tím pádem si myslím, že už můžu vypočítat aritmetický průměr výsledků všech soutěžících. Takže jak vypočítám aritmetický průměr? No tak já si to označím třeba jako nějaký x. Posunu si to o kousek dolů, jestli tam má místo, mám. Tak, no a jdeme počítat. Takže 0 bodů získalo 15 soutěžících. Takže 15 krát 0. K tomu přičtu, že 30 soutěžících získalo 1 bod, takže 30 krát 1. Plus, no a vím, že 5 soutěžících získalo 2 body, takže 5 krát 2. No a teď musím to vydělit počtem všech soutěžících. Takže vím, že jich bylo 30 plus 15 plus 5, to znamená, to je nějakých 50 soutěžících. Tak a teďka, když tohle to hezky dopočítáme, tak co nám vyjde? Takže v nám vyjde 30 plus 10, což je 40. Takže 40 50. No a 40 50 můžu ještě nějakým způsobem hezky upravit, protože to zkrátím 10, vyjde mi 4 pětiny. No a 4 pětiny, tak 4 děleno 5, nějaký žádná celá 8 desetin. Takže aritmetický průměr výsledku všech soutěžících je teda za A žádná celá 8 desetin bodu. Vy asi aritmetický průměr znáte, když se počítáte třeba průměry e, známek jo, z matiky, z češtiny a podobně. I když nevím, jak moc si to dneska počítáte, protože ono vlastně v bakalářích už vám ten průměr ty bakaláři vypočítají, že jo. No. no. my jsme to měli těší, my jsme si to museli vypočítat, takže tím pádem jsme ten aritmetický průměr asi docela uměli. Tak jo, takže tady dva bodíky asi získáme a mrkneme se dál na patnáctku. Takže ve škole, která má v každém ročníku dvě třídy, proběhla soutěž ve sběru papíru. V tabulkách jsou uvedeny některé údaje z této soutěže. Takže víme, že první A nazbírala 600 kg, první B nazbírala taky 600 kg a celkem teda nazbírali 1200 kg. No, nevíme, kolik nazbírala druhá A, druhá B, a nevíme ani, kolik nazbírali teda holky a kluci z prvního ročníku. Takže naším úkolem je co? No, třída druhá A nazbírala o 25 méně papíru než třída první A. Kolik kilogramů papíru nazbírala třída druhá A? Tak jo, tak tohle bude asi dobrý, protože víme teda, že první A vlastně nazbírala nějakých 100 jo? To znamená, těch 600 kg je 100 Potom víme, že teda druhá A nazbírala o 25% méně, takže ta nazbírala jenom 75%. No a chceme zjistit, kolik je to kilogramů. Takže 75%, no to jsou nějaký tři čtvrtiny, tak jak to nejjednodušeji vypočítat? No, můžu klidně jít přes 1%, to znamená 1% je 6 kg, 75% bude 75 x 6, no a 75 x 6 je nějakých 450 kg. Jo, a jakým způsobem se zase k tomu dostanete, je nám asi úplně jedno. Tak, mrkneme se, jestli tam máme takovou možnost. Jo, máme, takže za E. Tak, takže 15 jednička nám vyšla za E. No, v 15 dvojce máme co? Třída první B nazbírala o 20% více papíru než třída druhá B. Kolik kilogramů papíru nazbírala třída druhá B? Tak to bude taky snad jednoduchý, protože víme, že první B nazbírala nějakých 600 kg a víme, že to je o 20% více než ta druhá B. To znamená, že je to nějakých 120%. No a ta druhá B, ta vlastně nazbírala těch 100%, takže zase můžu jít klidně přes 1%, tak 1% je 600 děleno 120, což je 5, no a 100% je 5 x 100 a tím pádem 500 kg. Takže nám vyšlo, že druhá B nazbírala 500 kg papíru. Zase já se mrknu, jestli tam máme takovou možnost. Máme tam C. Takže 15 dvojka, za C. No a 15.3. Tam máme, že ze všech žáků prvního ročníku nazbírali dívky o 50% více papíru než chlapci. Kolik kilogramů papíru nazbírali dohromady chlapci z prvního ročníku? Tak jo, takže chlapci teda nazbírali nějakých 100%. Dívky z toho prvního ročníku nazbírali o 50% více, takže ty nazbírali nějakých 150%. Takže celkem dívky a chlapci z těch prvních ročníků nazbírali 250%. No a víme, že to je těch 1200 kg, který nazbírali dohromady. Takže teď vím, že teda 250% je těch 1200 kg. Jo, protože celkově první ročník nazbíral teda 1200 kg, když kluci nazbírali 100% a holky ještě o 50% víc, těch 150, tak proto celkem, co ty první ročníky nazbírali, tak je těch 250%. Tak víme teda, že kluci nebo chlapci nazbírali teda 100%, no a my chceme vypočítat, kolik je to kilogramů. Takže zase, jak na to tak já si můžu říct třeba, že je to 2,5 krát míň. Jo, tohle to je vlastně 2,5 krát míň. No to znamená, stačí mi asi 12 kg vydělit 2,5. Tak, a teďka zase jak to vydělit? No tak 12 děleno 2,5, to je to samé jako 12 000 děleno 25. Takže... 120 děleno 25 je nějaký 4, zbyde mi 20, Připíšu 0, 200 děleno 25 je 8, nic mi nezbyde, ale musím tam připsat, že jo, tuhle tu 0, takže výsledek je nějakých 480 kg. Tak tím pádem jsme vypočítali, že chlapci z prvního ročníku nazbírali nějakých 480 kg, to znamená za D. Tak jo, a mrkneme ještě na poslední, na tu šestnáctku. Takže máme tady, že tři děti v jednotlivých kolech hry přidávaly mince do klobouku. Ten byl na počátku prázdný. Julie přidávala v každém kole jednu minci. Takže Julie jednu minci. Činěk přidával mince pouze v každém čtvrtém kole a to vždycky čtyři na jednou. A Pavla přidávala mince pouze v pátém kole a to vždycky pět na jednou. Tak máme určit celkový počet mincí v klobouku po prvních 35 kolech. Takže, kolik tam dala Julie mincí? No tak, ta dávala každý kolo jednu minci, to znamená, Julie tam dala 35 mincí. Tak, kolik tam přidal těch mincí Čeněk? No tak, Čeněk přidával mince pouze v každém čtvrtém kole a to vždycky 4 na jednou. To znamená, když bylo 35 kol, no tak on přidal kolik těch mincí? No, on mu mohl přidávat v podstatě jenom do 32. kola, že jo? Protože poslední číslo, který je dělitelný čtyřmi, před 35. je 32. Takže on mohl přidat jenom 32 mincí. Tak, co Pavla? No, Pavla ta přidávala v každém pátém kole, vždycky pět na jednou. No tak zase, Ona jedna, dva, tři, čtyři, čtyři kola stála a v pátém kole tam hodila pět na jednou. Takže na jednou tam hodila jako po pátém kole, stejně jako Julie, že jo. No, to znamená, když bylo 35 kol, tak 35 je dělitelný pěti. To znamená, ona vlastně tam hodila stejný počet mincí jako Julie, takže 35. Tak tím pádem celkový počet mincí v klobouku po prvních 35 kolech je nějakých 35 plus 32 plus 35. což je 102 mincí. Jo? Takže tady já si jenom prostě uvědomím, že Julie prostě každý kolo tam hodila nějakou minci. No, Čeněk hodil jenom každý čtvrtý, to znamená 1, 2, 3, to stál a teprve na čtvrtý kolo tam něco hodil. Zase 5, 6, 7 stál a na osmý kolo tam něco hodil. A vždycky čtyři na jednou. To znamená, po, vždycky po čtyřech kolech tam hodil uh, to samé, co vlastně Julie, jo, po těch čtyřech kolech. No, zatímco Pavla tato házela po pěti kolech. Takže první, druhý, třetí, čtvrtý stála, no a pátý kolo tam hodila pět mincí na jednou. Pak zase 6, 7, 8, 9 stála a desátý kolo tam hodila zase pět na jednou. Tak, 16 jednička si myslím, že byla jednoduchá. 16.2. Takže činěk přidal své čtyři mince do klobouku zatím 14 krát. Určitě kolikrát již přidala do klobouku svou pětici mincí Pavla. Takže činěk to tam hodil 14 krát. No, takže 14 tam hodil čtyři mince najednou. Takže on tam hodil celkem 56 mincí. Tak tím pádem Proběhlo teda nejmíň 56 kol a nejvíc 59 kol, jo? Protože kdyby proběhlo 60 kol, tak už tam musel hodit, um, hodit jakoby 15 x 4, jo? Už bych tam hodil 60. No a co teda Pavla, tak kolikrát to tam mohla přidat? No tak, kdyby bylo 56 kol, tak Pavla to tam hází um, každý pátý kolo pět mincí, že jo? To znamená, ona 56 dělo 5 je nějakých 11 a zbytek 1. To znamená, ona už tam přidala vlastně tu svoji minci 11 krát No a ať i kdyby bylo 57 nebo 58 nebo 59 kol, tak furt dělitelný 5 by bylo až 60. To znamená, ta Pavla opravdu tu minci tam hodila 11 krát. Jo, žádná jiná možnost není. No a poslední, Určete po kolika kolech od počátku bylo v klobouku přesně 183 mincí. Takže 183 mincí. Tak to si myslím, že taky bude jednoduchý, protože když já si vezmu ty tři, tak Julie, kdyby tam hodila 60 mincí, Čeněk 60 mincí a i Pavla 60 mincí, to by šlo, že jo? Protože Julie hází každý kolo jednu minci. To znamená, je možný, že po 60 kolech jich tam hodí 60. Tak, Čeněk, ten hází každý čtvrtý kolo 4 mince na jednou. 60 je 15, to znamená, on taky může vlastně po 60 kolech tam vlastně hodit 60 mincí. No a Pavla, ta vlastně taky, že jo? Protože 60 je dělitelný pěti, ona hází po každém pátém kole těch pět mincí na jednou, tak vlastně taky po 60 kolech ona tam nahází celkem 60 mincí. To znamená, to už jsem na 180 mincích. Jo, takže 180 mincí, 60 kol. Tak, a pak teda ještě mi chybí tři mince. A ty tři mince, ty tam dodá Julie, že jo? Za jedno kolo, za druhý kolo a za třetí kolo tam dá vlastně ve třech kolech, tam dá tři mince. To znamená, celkem to bude po 63 kolech. Tak, doufám, že vám to aspoň trošičku pomohlo. No, pokud jo, tak budu ráda za nějaký like, odběr, za sdílení, prostě cokoliv. Můžete tam napsat ten komentář, jak vám to šlo, jestli jste tuhle tu šestnáctku vyřešili i sami. Docela by mě zajímalo, jak jste se s tím poradili. Takže mějte se krásně a čau čau.